blížíme se jako slimáci nebo pomalejší tlustý had. Bohužel nám zachla hadice při vodu vody a motor samozřejmě vaří, takže i tak máme poddimenzované chlazení, takže nemůžeme jít na plný výkon, tak je to spíš o nastavování podvozku a jiných věcí. Zítra už jsou Duny, no bude to zajímavé, jestli se nám to podaří přeskákat ve slušném čase, ať tam někde nezůstaneme.